Dobré dopoledne. Na jedné straně flexibilita, lepší propojení soukromého a pracovního života, možnosti zvolit vlastní tempo práce. Na druhé straně vyhoření, ztráta kontaktu s kolegy nebo i obava zaměstnanců, že budou pracovat moc a obava zaměstnavatelů, že zaměstnanci budou pracovat málo. To jsou výzvy a výhody home officeu, o kterých se letos bavíme už po osmé v rámci dne spolupráce odkudkoliv. Nikdy předtím to ale nebylo tak aktuální jako teď, protože zatímco v loni jsme se bavili spíš o vítaném benefitu a o způsobu, jak se firmy učí pracovat s novým stylem práce, letos se to pro spoustu firm ze dne na den stala absolutní nutnost a otázka toho, jestli jejich firma efektivně přežije nebo ne. Já vás srdečně vítám. Za normálních okolností bych vás vítala osobně tady v krásných prostorách kanceláří Fortuna na pražském Žižkově. Teď bohužel vidíte, že nejenom spolupracujeme odkudkoliv, ale vysíláme odkudkoliv a vy, a jak jsme i viděli na vašich kamerách, se k nám připojujete odkudkoliv. Máme velkou radost a ještě jednou vás tady srdečně vítám. Chtěla bych vás na úvod poprosit, abyste si vypnuli mikrofon a kamery, abychom se dobře slyšeli. Pokud budete mít nějaké otázky, tak buďte tak hodní, napište je do chatu a my se pokusíme na ně po skončení této hodinové debaty odpovídat tak, jak budou ty dotazy přicházet. My máme, jak jsem řekla, na debatu přesně jednu hodinu a diskutujícími lidmi, kteří se pokusí vám představit svoje zkušenosti s tím, jak oni pracují, spolupracují odkudkoliv a jak se pro ně situace změnila v posledních měsících a s čím počítají do budoucnosti, jaké změny museli udělat, jsou lidé nadmíru povolaní. Začnu dámou, vítám tady Kláru Žižkovou, HR ředitelku společnosti Microsoft, Česká republika a Slovensko. Dobrý den. Dobrý den. Našeho hostitele Zoltána Léva je ředitele vzdělávání a interní komunikace skupiny Fortuna Entertainment Group. Dobrý den. A v neposlední řadě je Tomáše Ervína Dumbrovského, vedoucího analytika společnosti LMC, který nám to tady datově zastřeší, celou tohle diskuzi. Na dálku se k nám připojí i Jan Řežáb, zakladatel startupu Time is Limited, který se právě tou efektivitou v práci na dálku a odkudkoliv zabývá, ale k tomu se dostaneme za malou chviličku. My jsme, abychom si to povídání trochu zpestřili, oslovili asi 60 odborníků z různých profesí a firm, aby se i oni s námi podělili o svoje zkušenosti s prací na dálku a můžeme se teď hned podívat na to, jak nám odpovídali v naší krátké anketě. Ano, ano, pracoval. Ano, pracovali jsme, měli jsme nejdřív rozdělené týmy. Nejdřív to bylo 20%, potom 50%, potom jsme zůstávali víceméně celá firma, jenom takové pozice jako recepční, tak zůstávali v kancelářích. Ano, naši zaměstnanci měli možnost pracovat z domova, nejdřív to bylo na 100% práce z domova, posléze jsme přešli na model 50% na home officeu, 50% v kanceláři. Těžce, protože jsem tam měl 3 děti, které chodili do školy a také se museli učit a měli online výuku a vznikaly tam někdy velmi dramatické situace. Bylo to něco nového, lebo u nás v práci vlastně jsme tuto možnost neměli dovtedy a bylo to v něčem slobodnější, ale zase jsme v mojí práci jsem tam trávil o mnoho více času. Mně konkrétně dobře, mě to vyhovuje vstát 8.50 v pyžamu a zapnout počítač, takže za mě jako fajn. Víc jsem toho stihla, si myslím, než jako v kanceláři, že to bylo takový, nerozstudovala jsem se, třeba, že bych šla na kávu s kolegyňkama a tak, takže jsem byla víc, stihla jsem toho mnohem víc za menší vlastně, za méně hodin a pohodlí domova, na gauči, je to takový pohodlnější. Nemusel jsem tak brzo vstávat, jezdit tady prostě do centra a být v dopravních zácpách, a takže jsem ušetřil za benzín a asi jsem si mohl taky projít se psem třeba přes den a ten pes tam nebyl tak dlouho nevyvenčený. Z začátku samozřejmě to bylo těžší si na to zvyknout si, že je člověk vlastně doma celý den s rodinou a hlavně se soustředit 100% na tu práci. No. Pro mě ne, ale vím, že kolegové, kteří mají rodiny, tak ty s tím docela bojovali, že teda měli děti vedle sebe a museli k tomu ještě pracovat, takže tam trošku úskalí bylo, ale myslím si, že jsme to všichni zvládli v pohodě. Úskalí jsou tam takový
co vás odvádí od pozornosti jít uklízet, vysávat a tak podobně, ale tak jako dokud je práce hotová, tak není problém, což je jako morálka doma, je pro mě jako zvládám to, takže nebyl žádný problém s tím. Já jsem spíš extrovertní typ, to znamená, že mě hodně scházela ten lidský kontakt, vlastně ta komunikace s kolegy. A tím, jak jsem nastoupila během koronakrize, tak určitě to bylo těžší, protože samozřejmě nemáte možnost se s nimi přímo tváří v tvář setkat, takže i z důvodu nějakého toho zaškolení, tak to bylo určitě těžší. Vyrovnat se s problémy, s věcmi, které se nepovedou, nebo které jste předtím řešit nemuseli, to myslím, že je teď velké téma ve všech firmách a zažíváme to všichni každý den, že se potýkáme s novou situací. Začnu ve Fortuně. Řekněte mi, v jaké situaci vás zastihl březen, tedy ta nutnost přejít na online ze dne na den? My jsme naštěstí byli už částečně připraveni, protože jsme byli rozmístěni ve třech kancelářích nebo ve třech kancelářských budovách v Praze. Takže, to ale byla náhoda, to byl cíl, přesně tak. Takže my jsme měli vyřešenou tu technickou stránku, tam jsme byli připraveni, ale co se týká mindsetu a toho vlastně, jakým způsobem máme spolupracovat, tak tam jsme nebyli připraveni vůbec. Ten náš model do té doby pořád byl ještě 9 až 15, to je doba, kdy pracuju a potom nepracuju. A tomu odpovídali samozřejmě i meetingy a všechno ostatní a ze dne na den jsme se ocitli v něčem úplně novém, co jsme neznali. Co byl největší problém pro vás v téhle situaci? Asi největší výzvou, neřekl bych, že problémem, ale výzvou bylo naučit lidi, že to není o tom místě a zároveň jim dávat nějaké další tipy a rady, jakým způsobem překonat tu sociální vzdálenost, kterou mezi sebou mají, protože nevyřeší věc na kafi v kuchyňce. Vy jste ale mluvili o tom, že chyběla jakási důvěra nebo jakási to odhodlání vlastně přejít na online práci a zmiňuji to proto, že to je velký problém, hodně jsme se o tom bavili i v minulém 7. ročníku, že management na to prostě tady v tuhle chvíli ještě reaguje často velmi opatrně. Ta opatrnost byla i na naší straně, protože ta nedůvěra byla silnější než důvěra, to znamená, ze začátku probíhaly i nějaké průzkumy a dívání se na to, kolik lidí je online, kolik se na Teamsech pošlou zprávy, jestli ty lidi opravdu jako sedí za tím počítačem, anebo odpočívají doma. A po několika týdnech jsme zjistili, že to děláme vlastně úplně zbytečně, protože ta připojenost těch lidí, když jsme to srovnali před a během, byla ve skutečnosti ještě mnohonásobně vyšší. Máte stejnou zkušenost i v Microsoftu, který se prací na dálku, odkudkoliv vlastně zabýval už dřív. Vím, že ty procesy už máte nastavené a vlastně stejná s firem, které jsou na to připravené velmi dobře. Ta naše zkušenost byla mírně jiná. Byli jsme na to vlastně připraveni už před covidovou dobou. To znamená, bylo pro nás běžné a normální, že kdokoliv může kdykoliv pracovat odkudkoliv, ale rozhodně jsme nebyli připraveni na 100% míru totální vzdálenosti. A ty výzvy pro nás určitě byly zaprvé vlastně lépe nastavit právě třeba dodatečné, úplně neformální meetingy pro to, aby ty týmy byly motivované, aby zůstaly v kontaktu, aby měly příležitost si spolu právě jen tak jako popovídat a načerpat vlastně nějakou jako pozitivní energii od kolegů. Určitě jsme si hodně uvědomili, jak je důležitý vlastně nějakým způsobem promyšleně se starat o mentální zdraví dlouhodobě, protože ta izolace plus stres třeba pro rodiny, pracující rodiče, kteří museli ještě řešit domácí vzdělávání svých dětí, ten stres je enormní a vlastně i ta práce neustále z domova smazává hranici mezi tím, kdy si odpočívám a kdy úplně nepracuji. Zajímá mě, jak konkrétně jste to vyřešili. Máte nějaký, třeba jenom jeden příklad, nemusí to být celá ta sada kompletní opatření, ale máte jeden konkrétní příklad, co třeba vám efektivně nejvíc pomohlo? Já myslím, že nám hodně pomohlo vlastně vědomě nás všechny naučit lépe pracovat s kalendářem. Vlastně cíleně si do kalendářů dávat čas na odpočinek, na oběd, prostě tady mě nerušte, tohle si zamknu, to je můj čas. A zároveň z druhé strany všichni prostě to respektujeme. A tohoto si myslím, že bylo jako extrémně důležité. Pane Dumbrovský, v jaké situaci zastihlo to zavření kanceláří většinu českých firm? Jsou připravené zvyklé pracovat z domova obecně? No, my už jsme na to připraveni do určité míry byli, protože tady pětina zaměstnanců i předtím vlastně občas na dálku pracovat mohla. Některé firmy v tom režimu jako velmi autonomním vlastně jeli do značné míry už dříve. Taky bylo vidět, že tyhle firmy vlastně se s tím poprali jako mnohem rychleji a lépe, že vlastně odpadl takový ten problém jako nastavení přístupů, právě ty vzájemné důvěry, toho, jak se třeba slaďuje na cílech a tak dále, mají třeba výrazně větší transparentnější komunikace a tak dál.
Ale většina firm tím vlastně takhle masovou zkušenost neměla, zároveň platí ta poznámka, že to byl vlastně extrém. Tohle není běžná práce z domova, to bylo opravdu jako 2,5 měsíce na prostě extrémní režim. Možná se do něho přes zimu zase znova podíváme. A extrémní tedy v tom, že tedy i děti vlastně byly doma, celé rodiny doma, že to není ta volba v podstatě. Jo, a teď pár čísel. Vlastně během lockdownu 93% firm deklarovalo, že teda mají zkušenost prací na dálku pro alespoň část zaměstnanců, 50% firm ji vlastně doporučovalo plošně všem a 14% firm ji mělo nařízenou plošně pro všechny. Takže opravdu to byl najednou zcela masový fenomén a my jsme měli opravdu zpětnou vazbu třeba i z výrobních firm, že dříve a priori ne, protože nevěří v práci na dálku a najednou pro finančáky to šlo, pro obchodníky to šlo. Výroba samozřejmě musela běžet, i když taky v jiném režimu, s pozměněnými směnami a tak dále. A co za mě je naprosto pozitivní, je, že vlastně i ti manažeři, kteří tomu absolutně nevěřili předtím, tak měli velmi pozitivní zkušenost. A jsem rád, že teda kolega zmiňuje tu do určité míry potřebu kontroly, abychom odbourali tu nedůvěru, teda zejména na straně managementu. Ale my jsme si vlastně znovuze jakoby vyzkoušeli, že i když ta možnost kontroly není příliš velká, neprobíhá, tak lidi to vlastně berou za své. A paradoxně, já říkám, to je příčina, důsledek. Čím větší důvěra ze strany managementu, tím více to lidi berou za své. Takže tam je takováhle příčina souvislost. Že v tom jsou ale jistá rizika a některé obavy oprávněné, na tom se asi taky shodneme, že to není úplně jenom všechno 100%. A s jakými, jste nechtěla říkat problémy, ale jaké výzvy třeba ohledně té důvěry se vám, řeknu, potvrdily? Co třeba vás, často jste měli obavy, co se stalo a jak se vám to povedlo řešit? Tak my jsme měli primárně obavu z toho, jestli vůbec doručíme ty plány, co jsme měli, a teď jsme se dívali na to, jakým způsobem je můžeme přeplánovat, jestli to můžeme, nemůžeme dostáhnout. Zjistili jsme, že třeba tyhle obavy byly nakonec zbytečné, protože ty věci se doručovaly úplně stejným způsobem. Možná jsme měli zpoždění, někde občas, možná bylo potřeba víc meetingů a suplovat ty neformální schůzky. Manažeři si museli nastavit třeba koly s týmem dvakrát týdně, aby si předávali informace, ale nakonec jsme se dostali do těch míst, kam jsme potřebovali. To znamená, všechny ty věci, o které jsme přišli tou prací domů, ten sociální kontakt, možnost povídat si, jsme suplovali nějakým jiným způsobem, například těmi meetingy, a zvládli jsme to nakonec stejně. A co se týče třeba té kontroly toho výkonu, protože to je asi ta hlavní obava manažerů, že přesně nebudou stíhat termíny, že budou pracovat málo, budou pracovat jenom 5 hodin, budou odbíhat od práce. Pracovali jste s tím nějak, měříte jejich výkon, nebo jste se zaměřili na výsledky, co pomohlo? My jsme obecně zaměřeni na výsledky jako firma a celkově jsme řízeni pomocí nějakých strategických iniciativ, to znamená ty milestony u těch projektů jednotlivých máme a díváme se na to, jestli jsou splněné. Nedíváme se na to, jestli byl splněný v pondělí ráno, ve středu večer nebo v neděli. Takže asi přicházíme lehce i do té otázky kultury a toho nastavení, protože v tomhle je důležité, jak se k tomu staví vedoucí pracovník nebo ten management. Pracujete v Microsoftu nějak s manažery tak, aby se dokázali té situaci zorganizovat, lépe využít ten potenciál toho, co nabízí home office? My jsme měli to štěstí, že vlastně takové ty základní problémy právě jakoby s kontrolou výkonnosti jsme měli vyřešené už dřív, to znamená, máme nastavený systém na hodnocení výkonu, takže opravdu se díváme na přínos každého jednotlivce, na konkrétní výsledky a navíc vlastně my jako firma fungujeme extrémně týmově, prostě u nás ta spolupráce je absolutní základ a ta spolupráce teď probíhala samozřejmě vzdáleně a je to prostě vidět, jakmile někdo nedoručuje, nespolupracuje, je to extrémně vidět, takže z tohle pro nás nebyl problém a určitě ta kultura vlastně tomu extrémně napomáhá, že vlastně že manažer má prostě a priori důvěru v to, že se nemusí bát, že jeho podřízený nebude pracovat prostě, protože ví, že má spoustu příležitostí, jak se to dozvědět. A pro nás vlastně manažeři jsou opravdu jako úhelným kamenem té organizace. Na nich je vlastně, jak ten tým tmelit dohromady, jak jako zůstat v kontaktu s každým jednotlivcem, aby měl povědomí o tom, jestli třeba někdo právě neupadá třeba do nějaké sociální izolace a tak dále. Takže pro nás s tou kulturou velice pracujeme v tom, že prostě podporujeme manažery, aby se cítili vybaveni těma dovednostma, jak vést a rozvíjet tým i v těchto extrémních těžkých podmínkách. Bylo pro vás něco, pane Dumbrovský, co vás třeba překvapilo v posledním půl roce z toho, jak firmy pracují, jak byly se schopné do té situace dostat, nebo naopak nebyly, v čem byly nějaké potíže?
No pro mě to nebylo asi ani tak překvapivé, ale třeba ta často deklarovaná stihnu svoji práci za méně než 8 hodin denně, třeba za 3 nebo za 4, tak to krásně ukazuje, jak velký podíl odsezeného času v kancelářích je prostě předstírání práce. Jo. A není to jako, že by lidi byli líní a nechtěli dělat, ale spíš mají jako nesmyslný tanečky kolem, a jsou meetingy pro meetingy a tak dále. A tohle vlastně najednou odpadlo a zjistilo se, že to podstatné, ty výsledky, o které jde, jsou schopni lidi doručit i výrazně efektivněji. A efektivita je, myslím, toho, co i lidem jde. Jde hodně o čas, který potom můžou nebo musí věnovat někomu jinému, když jsou teda děti doma 2,5 měsíce, tak to je jasný. Jo. Takže prostě přirozeně dělali lidi svoji práci efektivně a opravdu to bylo jenom o tom managementu, aby dokázal nastavit podmínky, ve kterých jsou ti lidi opravdu vtažení. Asi hlavní úskalí bylo v tom domlouvání se na tom, o co teda jde, jak se sladíme na tom, jak to doručíme, kdo co kdy udělá, aby tam byl ten tahoun, který prostě dává ty impulzy, že se něco musí hýbat. Delivery manažeři určitě pomáhali, jako že ti vlastně na tom mají ten hlavní fokus. Hodně se řešilo vybavení, prostě to na začátku skřípalo. Třeba typicky já jsem měl hodně dobrý nebo takový zajímavý feedbacky z bank, které opravdu mají velký nároky na bezpečnost a najednou ze dne na den přešli na online práci na dálku komplet, že jo. Takže to bylo jako zajímavý. No samozřejmě lidi řešili, jak to brali hodně za svý a snažili se teda jako dělat víc, než je třeba, byli hodně solidární, což bylo taky oceňovaný ze strany manažerů hodně. Tak to oddělení, respektive to, aby vlastně nebyli pod tím zápřahem dětí, práce, věcí kolem 12 hodin, 16 hodin denně, což bylo těžké si nastavit. No. Ale měl jsem i feedbacky, že teda spousta lidí byla schopná si vlastně během nouzového stavu i odpočinout trochu, což je taky fajn. Nemusíme furt 120%, to bych teda jako předeslal. Takže kolik hodin denně pracujete vy? Já to nejsem schopný spočítat, protože mi už to dávno splynulo i vzhledem k povaze mý práce, tak já vlastně dělám práci pořád, ale taky se věnuji ostatním věcem pořád, takže já to mám hodně promíchaný. Já už nemám jako hranici mezi pracovním a soukromým časem, to je striktní. Máte to třeba ve Fortuně podobně, že se ten čas tolik neodděluje, nebo naopak je důležité podle vás, aby se ty bloky dělily na pracovní a čistě volnočasovou aktivitu? Tam asi záleží na každém, jak to má, a ta individuální volba je to, co my u všech zaměstnanců podporujeme, protože to, že odešlete v sobotu ve 2 ráno e-mail, ještě neznamená, že na něj v tu chvíli očekáváte odpověď. Pokud je to režim, který tobě vyhovuje, tak v něm funguj, je to tvůj work-life balance, já ho přece můžu mít ale nastavený jinak. To znamená, co my jsme spíš potřebovali, je domluvit si způsoby v rámci té kultury, když potřebuji tvoji odpověď hned, jakým způsobem ti to mám dát najevo, že se mi na to máš teď podívat, protože to není jenom proto, že bych byl zrovna v nějaké části mé pracovní křivky. A jak to řešíte? Jak když já vám pošlu mail ve 2 ráno, jak vám mám dát vědět, že čekám ve 2:30 odpověď? My jsme naštěstí přešli kompletně na Teamsy a změnili jsme tu kulturu v tom, že pokud je to urgentní věc, očekávám, že mi napíšeš zprávu na Teamsy. Pokud je to v mailu, tak ve skutečnosti ty maily jsou u nás upozadili teď ještě mnohem víc a někteří na ně úplně zapomínají, tak to tam prostě zůstane, dokud já nebudu mít v Outlooku svůj blog na to, že jdu dělat maily 2 hodiny. Tak to tam nechám ležet. Takže i ty eskalační procesy se musely změnit, i ten mindset těch lidí a konvertovat všechny lidi na jednu platformu bylo to, co nám ve skutečnosti hodně pomohlo, protože my jsme se nebáli jít do toho, že jsme vypli Skype, vypli jsme WhatsAppy, Facebookové skupiny a všechno ostatní a přemigrovali jsme všechny najednou jenom na Teamsy. Právě efektivitě se profesionálně věnuje i Jan Řežáb, zakladatel startupu Time is Limited, a ten má pro vás teď krátký vzkaz. Zdravím všichni, jsem Honza Řežáb z Time is Limited. Já bych chtěl sdílet takový krátký video se zkušenostmi, co vlastně vidíme, že se stalo tenhle rok s novým způsobem, hybridním způsobem práce, a to budeme nazývat jakkoliv v téhle době. Tak vlastně první věc, co jsme si mysleli, že se stane, když všichni začnou pracovat z domova, je, že jsme si mysleli, budou víc čas na to mít se soustředit, dodělávat svoji práci, bude méně schůzek. Ale to se úplně nestalo, když vlastně jsme začali analyzovat data vlastně desítek tisíc týmů všude po celém světě, tak jsem přišel na to, že opak je pravdou, že vlastně zvětšil se objem schůzek, a my jsme si nejdřív taky mysleli, že to OK, tak třeba to může být tím, že mají lidi víc takových těch ad hoc schůzek opravdu plánovaných. A to sice trošku byla pravda, ale víc bylo pravda, že to byly ty ještě větší schůzky, delší, s větším počtem účastníků. A to byl taky problém, že šéfové se vrhli samozřejmě do schůzek, do i třeba pravidelných schůzek, kde předtím nebyly. To znamená, micromanagement a v rámci těch schůzek začal být docela velký problém. Tím nabobtnala velikost. Když se viděli 2 nebo 3 týmy, tak jeden pozval šéfa, no tak ten druhý a třetí tam taky pozval šéfa. To znamená, ta změna byla opravdu obrovská.
Ty firmy, které byly připraveny několika způsobama. Měly lepší hardwareovou výbavu pro lidi, měly lepší software, kolaborační výbavu, měly už vydaný nástroje, jako jsou Office 365 nebo Microsoft Teams, Zoom. A postupně jsme viděli samozřejmě, že firmy mají určitou preferenci, ať už byla jakákoliv. Ale bylo jednoznačně vidět, kdo je na to připravený, a takový ty projekty migrace na Teamsy nebo podobně, kde plán byl 6 až 12 měsíců, tak najednou jsme viděli, že to samozřejmě jde udělat za jeden víkend a najednou všichni tak mohli fungovat. Pak se samozřejmě objevily dílčí problémy toho fungování a toho samotného fungování té práce, toho hybridního modelu. Postupně, jak se část vrátila třeba do kanceláře, část zůstala pracovat z domova. Ty firmy nebyly ready na hybridní meetingy. Meetingovky nebyly pořádně a do dneška nejsou pořádně vybavený na to, že do nich přijdu a připojím se do toho hybridního meetingu za pár sekund. My jsme viděli u spousty firm, že průměrná doba shromáždění na schůzku byla i 7 minut. To znamená, jo, když se podívám na počtu zaměstnanců krát počet schůzek, tak to bylo 7 minut krát tohle číslo, což bylo neskutečné číslo a člověk ztratil 10% jenom tím pozdním shromážděním. A když se tohle vypočítá, pak člověk dělá investice do toho hardwareu nebo lepšího softwaru nebo do IT, tak je musí udělat. Ale ty firmy dneska s tím otálejí, říkají, počkejme, neinvestujme do tohle. Ale absolutně musí. No a samozřejmě pak je to, co v TimeSlimited děláme, je analýza těch dat. My se díváme na tu kolaboraci, na videokonference, na e-mailové hlavičky a na jejich intenzitu. Snažíme se to dělat tak, aby jsme nemonitorovali i jednotlivce, aby jsme to agregovali ty insighty na úrovni týmu, aby to samozřejmě bylo akceptovatelný a etický z pohledu tohohle. Ale pořád ty firmy, když vidí ty data, tak se samozřejmě začnou se víc a víc zlepšovat. Ale překvapuje nás, že hodně těch firm tyhle tu celou situaci řídí na úrovni nějakého názoru, gut feelingu, který mají. A moje hlavní rada pro ty firmy je, opravdu mějte skvěle nastavený ty kolaborační nástroje, udělejte si na to audit, jestli to máte dobře. Podívejte se, jakým způsobem lidi dělají a kolaborují online nebo v hybridním modelu a sledujte ty data a konstantně to optimalizujte. To není udělat jeden meetingový program, kde se efektivním zmenší meetingy. Ano, taky ho potřebujete. Ale potřebujete se na to podívat jako celek, jakým způsobem se usadil styl a způsob práce v roce 2020, aby jsme do toho roku 2021 uměli fungovat daleko líp a naučili se tímhle novým modelem fungovat a asi ten model tady zůstane. Takže díky moc a ozvěte se, když budete mít nějaké otázky. Chci navázat na to, o čem jsme mluvili před chvilkou, a to bylo to, že jste si vlastně v rámci firmy stanovili, které kanály komunikační mají prioritu, na které se odpovídá hned, na které třeba později. Je tohle způsob, jak vyřešit přesně ten balanc mezi tím, jak, kdy pracuji, kdy nepracuji, na co je potřeba reagovat, protože je jasné, že některé telefonáty se prostě musí vyřešit hned, něco hoří, ale nemusíme pořád mít notifikace zapnuté, nemusíme pořád mít. A myslím, že v tom velkou roli hrají i přístup manažera, který buď vyžaduje nebo nevyžaduje okamžité odpovídání v pátek v 5 hodin odpoledne nebo ve středu v 7 hodin ráno, když většina třeba rodičů odvádí děti do školky. Je to, jak máte nastavené v Microsoftu odpovídání na... A existují na to písemná pravidla, nebo je to třeba na každém vedoucím pracovníkovi? Máme to velice podobně. Taky přesně jakoby rozlišujeme nějaký stupeň urgentnosti přes Teamsy a e-maily a telefonát jako úplně nejurgentnější způsob kontaktu. Nemáme nic napsáno jako pravidlo, všechno to necháváme na týmových dohodách a na těch manažerech, aby vlastně oni manažeři sami učinili dohodu s tím svým týmem, jak jim to nejlíp vyhovuje. Určitě jsme rádi, když manažer vlastně jde příkladem a prostě neposílá maily v mimo pracovní nebo ve standardní hodiny, aby tím nevytvářel tlak na lidi nebo nerušil jejich odpočinek. A určitě jako hodně pracujeme s tou individuální volbou. A jste rádi, ale kontrolujete to nějak? Není to v rámci té kultury? Jde mi o to, jestli je ta kultura nějak vymahatelná, jestli to kontrolujete dodržování těchto pravidel? Nekontrolujeme to žádným způsobem. Na druhou stranu velice podporujeme všechny naše zaměstnance k takové té kultuře prostě, když se ti něco nelíbí a nesouhlasíš s tím, tak se ozvi a řekni to nahlas. A tohle velmi funguje, takže prostě tohle bych řekla je takový jako dobrý způsob vlastně nějaký regulace.
A možná dobrá poznámka, že ta důvěra je nutná obou straně, nejenom z vedení k zaměstnancům, ale i od zaměstnanců k vedení. Jakou máte zkušenost s českými firmami? Funguje tam ta důvěra a mají zaměstnanci důvěru? No tak před lockdownem vlastně nebyla příliš velká, opravdu to nebylo jako rozšířený fenomén, že by se a priori všem zaměstnancům věřilo, spíše byli manažeři jako nedůvěřiví a ta potřeba kontroly, možná to je krásně vidět na těch vašich otázkách, že se pořád ptáte na kontrolu, jako kdybychom pořád byli ve škole, v mateřské školce, jo, to je podle mě fakt jako stresný už dneska. Tak nás to vlastně ukázalo, že to teď musíme dělat celý jinak, že podle mě velký důraz opravdu na to vtažení těch lidí. To znamená, jsou podporováni v tom, aby se ozývali, aby pomáhali definovat ty procesy, aby to fungovalo vlastně pro ně. Jo. Je to hodně autonomie o tom přenesení zodpovědností dolů na ty týmy a jejich tým lídry, tak aby se to nastavilo každý pro ten tým, co je pro něho zrovna třeba. Zároveň jsou samozřejmě jako i nějaký jednotný pravidla hry pro celou firmu, kde se potkáváme, kde musíme něco doručit jako společně, takže tam jsou jako ty touchpointy, kde prostě všichni fungujeme vlastně na nějaký jedný vlně. Ale to rozdrobení do těch menších týmů je jako jednoznačný. Jo. My jsme viděli, že vlastně hodně oceňovaná a nakonec vlastně i ze strany manažerů byla otevřenost komunikace. Jo. Ty firmy, které na tohle byly připravené, tak fungovaly výrazně lépe. Hlavně proto, že tam vlastně nedokázalo k tomu jako zpožďování, předávání informací, tomu, že někdo nemá dostatek jako podkladů pro to, aby mohl dělat svoji práci. Respektive i třeba takovou tu jako lehce mocenskou jako rozděl a panují taktiku, kdy někteří manažeři opravdu trošičku filtrují informace a potom komplikují práci vlastně buď svým kolegům jinde ve firmě nebo třeba svým podřízeným. Jo. Ty firmy, které byly výrazně otevřenější a pouštěly většinu podstatných informací plošně s tím, že každý si z toho vezme, co potřebuje, tak jim vlastně odpadly takový ty tanečky kolem toho. Doručili jsme, ví to ti lidi, jo, ví, kde mají hledat, ví, na koho se mají obrátit a hlavně víme, kdo rozhoduje. Jo. Takže tady vlastně vidím jako jednoznačný trend. I vlastně firmy uváděly zrovna otevřenost komunikace, jedna z těch zhruba pěti věcí, které jsou fakt klíčové do budoucna, vlastně na to se chtějí zaměřit. Umí české firmy vůbec kulturou pracovat? Já myslím, že jo, jako já tomu říkám vždycky znouzecnost je jako nejlepší učitel, jo. Takže teď se ukázalo, že ta naše adaptační schopnost je jako obrovská, že je výrazně větší, než jsme si mysleli před koronou. To, co se odehrálo v českých firmách za ty 2,5 měsíce, od března do konce května, tak to byl obrovský posun. A teď nám to záleží na tom tlaku, který tady bude. Jo. Spousta firm to bere za svý vlastně přirozeně, ty mají potom konkurenční výhodu, protože jsou nastavený na změnu, tak těm se daří dlouhodobě lépe. Některé firmy to dělají, až když není zbytí a ty samozřejmě spíše reagují a hasí požáry ve chvíli, kdy jako vznikají, což není úplně nejlepší strategie. Jo. Samozřejmě je to i o investicích a tady teda bohužel z mého pohledu jdou proti sobě dvě věci. Že na jedné straně firmy zjistily bez provozní hotovosti na účtech, prostě je to špatný, takže teď musí více šetřit. A na druhé straně ví, že musí výrazně více investovat do technologií a třeba do změnových věcí, do vzdělávání, do lidí jako takových. Jo. A to jde malinko proti sobě. Šetřit na jedné straně a více investovat na druhé je trošku oříšek, ale věřím, že si s tím poradíme. Která oblasti vzdělávání třeba, ať už do lidí nebo do nějakého vybavení, byste v téhle chvíli doporučoval, co je klíčové? No tak my jsme to viděli jednoznačně během lockdownu online zažil, jako, on už tady byl taky předtím samozřejmě do značné míry, ale teď zažil takový impuls, stejně jako e-commerce a tak dál. Online vzdělávání je teď prostě v kurzu a spíše teď ladíme jako formy. Pro některé případy fungují online kurzy, jinde je to o webinářích, někde je to o individuálkách, jako přes nějaký nástroje typu Zoom a tak dále. Spíš jde o to, jestli se třeba nějak změnily ty dovednosti, které teď se po zaměstnancích požadují. Jo, hele, my jsme třeba přeprovozujeme platformu pro vzdělávání, že jo, Seduo.cz, tak tam obrovský zájem byl vlastně o všechno, co pomůže lidem jako pracovat na dálku, sladit se, jak nastavit cíle, jak nastavit vedení týmu, jak změnit komunikaci, jo. Takže práce na dálku byla téma číslo jedna. V té první fázi. Teď se posouváme spíše do těch dlouhodobých softovějších oblastí, to znamená jako vůbec jako nastavení mindsetu lidí, to, aby vlastně ten důraz třeba v přípravě manažerů nebyl na to, jak dohlížet a trestat, to znamená kontrolovat, ověřovat, jo, delegovat, reportovat, ale spíš jak podpořit lidi v tom, aby opravdu brali tu práci za svou, dobře se slaďovali na cílech, aby doručovali výsledky. Já tady vidím hlavně ten push na tu jako vlastně svým způsobem až skokovou změnu jako způsobu vedení lidí. My jsme doteď do února v podstatě většina firm fakt jela v tom modelu jako do 20. století dohlížet a trestat a najednou většina firm zjišťuje, tohle nefunguje. My to musíme nastavit jinak. To musí jako být opravdu výrazně autonomnější, s výrazně větší důvěrou, výrazně více orientovaný na výsledky a teď se to ty firmy za pochodu učí. A i na to vlastně směřuje jednak teda příprava lidí, konkrétních zaměstnanců, ale hlavně manažerů, to je hlavně celý moment.
Mají vůbec firmy v téhle situaci, kdy se mění věci z hodiny na hodinu, mění se situace, mění se to, jestli můžou, nemůžou chodit do kanceláří, mají vůbec čas věnovat se něčemu, jako je firemní kultura, nebo přesně, jak říkal pan Dumbrovský, hasí požáry, reagují na to, co se děje a je mi jasné, že to bude záviset na tom, do jaké míry byli připraveni předtím. Ale řekněme, v těch oblastech, ve kterých nebyli připraveni 100%, protože ani Microsoft nebyl připravený na to, že se pracuje 100% z domova. V těchto oblastech je čas myslet teď na kulturní změny? Já myslím, že je to nevyhnutelné. Prostě ta, přesně jak jsme teď slyšeli, ta kultura a mindset lidí ve firmě může úplně totálně zablokovat, i když máte prostě velikou vybavenost technologií a nemáte ten mindset a nemáte vlastně jakoby důvěru vyslanou od firmy vůči zaměstnancům, tak prostě to nebude fungovat. Takže já myslím, že je to vlastně úplně nezbytný vlastně neustále, pořád jakoby být, tak bych řekla, ve střehu a pořád vnímat vlastně, co se děje, jakým směrem ta nálada ve firmě a nějaká jakoby disciplína nebo výsledky jdou a neustále vlastně upravovat nějak jakoby fokus na různé oblasti té kultury. Vzpomněla byste si třeba na nějaké konkrétní pravidlo v rámci firemní kultury, které se objevilo teď v rámci té koronakrize, v rámci toho lockdownu? No, já nevím, jestli to mám nazvat pravidlem, ale myslím si, že to, co nám hodně vlastně pomohlo vůči všem zaměstnancům, my jsme dali absolutně jako 100% svobodu volby na zaměstnance, že si můžou vybrat, jestli se připojí na meetingy vzdáleně, anebo jestli budou v kanceláři. A myslím si, že tohle to vlastně způsobilo jako obrovský uvolnění a jako pozitivní signál, protože prostě někomu vyhovuje být doma a někomu vyhovuje chodit do práce a myslím si, že mnoho z nás teď poznalo, že ta kombinace a svoboda volby střídat si to tak, jak já chci a tak, jak mě vyhovuje, je vlastně to úplně nejlepší. Někdy si chci popovídat s lidma, domluvím se a jdu do kanceláře a někdy potřebuji pracovat z domova a je to pro mě lepší. Je tohle připojení na dálku u vás vnímáno jako plnohodnotná účast? Určitě, protože tím, že my fungujeme v několika zemích, tak jsme na ten způsob spolupráce zvyklí. A naopak možná, když se zmiňovaly ty pravidla, tak u nás platí jedno, a to je, ať už plánuješ cokoliv, vždycky tam přidej tým svou schůzku, aby se člověk mohl připojit a už automaticky počítáte s tím, že dobře, mám sice tady meeting o 8, ale nevadí, když budu ve vlaku, když budu v autě, protože si to odmluvím, domluvíme se a můžu pokračovat v tom, co potřebuji udělat. Takže to přináší samozřejmě nejenom změnu mindsetu, ale i změnu chování, způsobu práce a všichni si teď přenastavujeme to, na co jsme byli zvyklí, ty zajeté koleje, ty režimy a modely, které jsme měli, se nám teď vlastně mění pod rukama. Aby z toho, aby jsme formovali aktivně tu kulturu, to jako společnost nedokážeme zvládnout. Takže máte i teď čas na to se té kultuře věnovat, měnit ji a přizpůsobovat, nebo teď je ten stav tak napjatý, že to nejde? Ne. Teď toho času do kultury investujeme vlastně ve skutečnosti úplně nejvíc, protože nemáme ještě nastaveno, jak to dělat dobře, ani to nemáme kde okoukat, učíme se chybami a těch chyb děláme jako spoustu. A například, když jsme na začátku plánovali live eventy, CEO live eventy každých 14 dnů, aby jsme zaměstnancům poskytovali informace, tak ty první vypadaly tak, že notebooky byly na krabicích od bod poskládaný doma, že jo. Teď se snažíte vytvořit nějaký studio, do toho vám tam skáče dítě, po mně lezl pes zase. Takže všechno tady to se postupně učíte a zjišťujete, fajn, příště to můžeme udělat takhle. Na druhou stranu ukázat lidem, že všichni chybujeme, když to nastavujeme, je to asi nejdůležitější, protože pak se ani ti lidi nebojí něco do těch Teamsů posnout, protože ví, že fajn, hele, tomuhle se to nepovedlo, tamhle se to nepovedlo, tak když se to nepovede mně, tak mě nikdo hlavu neutrhne a prostě se jenom tomu zasmějeme a půjdeme dál. Co je podle vás pilířem té kultury, který třeba nebyl tak silný před krizí, ale teď je to ta věc, na které by firmy měly pracovat? Co je to, co nám pomůže překonat to období s tou vyhlídkou, že podle toho, jak to vypadá teď, se minimálně nějaké smíšené práci, anebo možná i úplnému dalšímu lockdownu nevyhneme? Já už jsem tady vlastně asi říkal, jo. Určitě důvěra, určitě komunikace, pokud možná otevřená komunikace, vtažení lidí, jo. Pokud vůbec chceme angažované lidi, tak musíme dát prostor se angažovat, jo. Prostě vtáhnout je, dát jim jako možnost se zapojit a třeba přicházet s vlastními nápady a řešeními. Hodně je to o péči, protože teď vlastně jsme pod nějakým tlakem a spousta firm to fakt nemá lehké a nebude mít lehké, takže někde se holt už propouštělo, bude propouštět.
přenastavují se třeba business modely nebo i to, co jako ty firmy dělají. Některé fakt už nemůžou dělat to, co dělali předtím a musí hledat nové způsoby, jak se vlastně uživit. To znamená, někteří lidé o tu práci přijdou a jinde ji hledají. A i v této oblasti vlastně je potřeba nezapomínat na lidi i pro ty, kteří zůstávají. Jo? Prostě ta péče je teď podle mě jako středobodem. A pokud v tomhle firma selhává, tak bude mít problém nejenom zvládnout tuhle krizi, ale opravdu mít potom i problém třeba nabrat jako v pozdějších letech, protože prostě bude nedůvěryhodná. Jo, takže myslím, že teď se tak jako hodně tříbí charaktery firm, tam, kde na lidi dají a kde má jako pevnou součást toho biznisu, jako takový ten základní stavební kámen, tak tam se ukazuje, že opravdu hledají manažeři i lidi prostě cestu, jak co nejlíp spolu fungovat, i když je to prostě složitý, padá nám připojení, něco nefunguje a tak dál. A bohužel se teda ukazuje, že jsou i firmy, které prostě ty lidi pořád mají jenom jako zdroje. No a já věřím tomu, možná to přežijou teď, protože mají dost peněz a mají třeba zajímavý biznis, ale dlouhodobě se jim tahle strategie vlastně nebude vyplácet. Jo. Opravdu z pohledu lidí budou nedůvěryhodní. Vy jste říkal péče o toho zaměstnance, jak konkrétně se to mám představit? Jak třeba vy v LMC pečujete o své zaměstnance, kdybyste měli být úplně konkrétní? Ono je to opravdu o tom zájmu, jo? Že se díváte na to, kde to drhne, ptáte se, dáváte prostor se ozvat, jo? Ověřujete, prostě snažíte se řešit ty problémy, na které lidi naráží. Jo? Třeba i problémy, které jsme předtím řešit nemuseli. Přesně, máte doma 2,5 měsíce děti, musíte vařit do toho svoje jako schůzky, tak jak to udělat, abychom to spolu jako zvládli. Jo? Může to mít i podobu nějakou jako hmotnou, to znamená, když jsme přešli fakt na 100% home office na hodně dlouhou dobu a teď jdeme v nějakém hybridním režimu, tak třeba firma dávala příspěvek na vybavení, jo, snažili jsme se kompenzovat lidem to, že to prostě byly nějaký náklady navíc. Zažili jsme třeba velkou vlnu solidarity ve smyslu, lidi si odsouhlasili snížení mezd v době, kdy jsme byli pod finančním tlakem, ale ve chvíli, kdy se ukázalo, že to letos ustojíme opravdu dobře, tak jsme se, respektive náš management jako hned řekl, hele, my vám ty peníze vrátíme, to nebylo o tom, že bychom chtěli jenom ušetřit, když víme, že to zvládneme dobře, tak to, co jsme si odsouhlasili, si snížíme mzdy, tak si to jako vrátíme zpátky a lidi to strašně ocenili, že to není jenom na jednu stranu, firma potřebuje, firma a vy se pro ní obětujte, ale že to je oboustranný, že to je vzájemná solidarita. A solidarita je taky klíčové slovo, které se nám objevovalo v těch průzkumech z obou stran. My manažeři oceňovali obrovskou míru solidarity zaměstnanců, ale já jako říkám, solidarita funguje jenom pokud je jako napříč tou firmou. Není to jako jednostranná oběť buď zaměstnance firmě, nebo třeba manažera pro svůj tým. Musí to být vzájemný. Jo. A tam, kde to takhle funguje, tak opravdu ty firmy se s tím perou výrazně lépe. Z toho vyplývá, že je to do velké míry úloha toho manažera. Věnujete se nějak, a my už jsme to tady taky nakousli, jak konkrétně v téhle chvíli podporujete manažery, aby, protože i na ně bývá často tlak třeba na výkon, jsou i oni, jsou hodnoceni podle výkonu, a teď najednou mají řešit, jestli jejich zaměstnanec má doma dítě, ne, že by to mělo být poprvé, co se zajímá, ale na druhou stranu asi ta potřeba té solidarity, toho vycházení si vstříc je teď mnohem větší, než byla, protože ta situace v mnoha firmách, rodinách je mnohem složitější. A narazili jsme třeba i na zdravotně ohrožené skupiny, najednou prostě máte ve firmě lidi, kteří prostě objektivně jsou ohroženější než jiní, musíte s tím nějak pracovat. Řekněte mi, jak podporujete manažeři, jak vlastně působíte na ně a ne přímo na ty zaměstnance, protože oni jsou ti, kdo rozhodnou o tom, jak se bude ten zaměstnanec ve finále v té firmě cítit. U nás je to kombinace, zaprvé každý manažer má svého manažera, takže tam prostě musí taky zafungovat vlastně ta lidská blízkost a jeho manažer se musí zajímat o to, jakým způsobem to zvládá, jak ten stres vlastně v sobě nějakým způsobem řeší. A taky jako HR určitě pracujeme s manažery individuálně, máme s nimi schůzky a probíráme vlastně, jestli vidí nějaký potíže vlastně právě třeba s řízením toho týmu na dálku, jak držet tým motivovaný, jestli právě v sobě nemají nějaký jako extrémní tlaky vlastně, mnoho těch manažerů může být vlastně taky prostě v kleštích své domácí situace, takže takové, já bych řekla asi lidská blízkost a zájem. Není i tohle komplikovanější v době, kdy se vlastně mnohem méně potkáváme v kanceláři, kdy jste říkal, že tahle budova relativně nová je původně pro 800? 700-800 lidí. Lidí a teď se jich tu potkává, říkala, asi 100, takže 100. Jsme tady zhruba na 8 zaměstnanců, takže asi ani ty manažeři se mezi sebou tolik nepotkávají. Je to větší výzva? Určitě to větší výzva je a každou tady tu výzvu musíte nějakým způsobem obejít z druhé strany a podstrčit tam další nohu, protože jinak by vám ten stůl padal, že jo? Kvůli nestabilitě, když odeberete zase na něco na druhé straně.
Pro nás to bylo primárně o tom, že jsme potřebovali dát manažerům ty hardové informace o tom, jak v tom fungovat. To znamená, úplně všechny jsme protáhli nějakým školením na remote collaboration a remote work, aby vlastně zjistili, jakým způsobem můžou. A co děláme dál je, že se konstantně ptáme. My jsme změnili ten náš původní model takového průzkumu spokojenosti jednou za rok. Teď se ptáme každý druhý měsíc, vkládáme tam otázky na tu aktuální situaci a snažíme se podle nich reagovat. Což zase na druhou stranu pro ten biznis znamená, že z nějakých původních ročních plánů máte ten rok rozkouskovaný na několik malých dílků a neustále se přizpůsobujete. Takže třeba i to vyhodnocování toho úspěchu z pohledu toho performance managementu je najednou úplně jiné, protože se díváte na to, jestli ta vaše akce uspokojila ten požadavek nebo tu potřebu, co byla na začátku, a nedíváte se na to, jestli ten plán, co jsme si 2019 nastavili, jsme teď třeba náhodou splnili podle toho nebo v těch obrysech tak, jak jsme si ho nastavili. Teď už je čas prohlédnout si další část naší ankety. Pracuji v cestovním ruchu, takže do zásadně. Změnil úplně systém v práci, protože se každý obává toho onemocnění, takže jsou týmy lidí, kteří se nemůžou vzájemně potkat, pracují v určitých intervalech, je úplně všechno jiné, nikdo neví, co bude zítra. Určitě, jo, teďka vlastně se přechází na nový systém pracování, kdy teda máme to týden a týden doma. Co se týče nějakého pohledu na ten home office, tak určitě se ten pohled nějakým způsobem mění. Lidé jsou schopni pracovat na tom home officeu poměrně efektivně. My jsme dělali i nějaký průzkum a vyšlo z něj, že ta efektivita dokáže být i o něco větší. Samozřejmě ten progres není úplně tak rychlý, ale ty kroky jako byly podniknuté a ještě určitě do budoucna budou. Já bych chtěla, abychom se dobrali k nějakému pozitivu, protože my jsme mluvili o spoustě výhod, které ta situace má, a myslím, že i z té situace, která tady byla, už jsme mluvili o tom, že ta důvěra najednou musela být dána a všichni si to vyzkoušeli a ve spoustě firm se to osvědčilo, že to funguje. Co pozitivního si myslíte, že ta krize přinesla a jak třeba s tím pracovat, protože přece jenom ta práce na dálku má spoustu výhod, kterými když se dobře pracuje a třeba to normální provoz neumožňuje. Co třeba konkrétně ve vaší zkušenosti, pane Dubrovský, je taková výhoda? Co nejvíc oceňujete na tom, že najednou lidi nejsou v kanceláři a nemusí tam být? Já se možná budu opakovat, ale tak zkusím zmínit něco jiného. Jo? Myslím, že z pohledu celé ekonomiky a trhu to nejdůležitější, co se ukázalo, je, že jsme výrazně přizpůsobivější, než jsme si mysleli. Jo? Že opravdu ta jakoby pružnost firem v adaptaci na ty nové situace, na nové podmínky, včetně výrobních firem, které mají tak omezené možnosti jako posunout to zleva doprava, je tak velká, nečekaně velká, že nám to vlastně dává možnost jako připravit se na ty reální, jako fakt třeba mnohem vážnější výzvy, které nás čekají, jako změna klimatu, úplně překopání business modelu a businessu, který tady třeba teď v České republice jsou dominantní, což znamená zpracovatelský průmysl, automotiv, jo. No, budeme procházet asi výrazně většíma změnama a teď si v menším měřítku zkoušíme, hele, máme na to, jo, můžeme se opravdu výrazně posunout a přizpůsobit jednak stylem uvažování, jednak tím, co děláme, jak rychle jsme schopni ty věci změnit. Kreativita vlastně byla jako na obrovský úrovni a solidarita to vlastně hodně podporovala. Viděli jsme tam malinký limit, že když je to v tom extrému jako komplet remote, tak třeba lidi kvůli tomu nedostatku kontaktu jako ztrácejí takovou tu přirozenou tvůrčí schopnost, jako i kdy vznikají ty věci prostě z té interakce. Jo. A ty interakce jakoby neformální bylo méně a je vidět, že to prostě limitovalo hlavně ty tvůrčí procesy. Jo. Ale i v tom si ty firmy našly nějakou cestu kolem, jo, aby prostě navázali prostě méně formální kontakt. Takže já kdybych měl vypíchnout jednu věc, fakt důležitou do budoucna, tak je to vlastně adaptabilita, která je výrazně lepší, než jsme si mysleli, a podle mě budeme výrazně potřebovat v budoucnu i pro třeba jiný témata, než je to současné. Jak se dá ve firmě podpořit adaptabilita, ať už v tomhle tématu, nebo v jakýmkoliv jiném, protože správně říkáte, že výzvy, které nás čekají, jsou bez pochyby mnohem širší. Jo. Hele, u mě je to, za mě je to hlavně o tý, je to vlastně jako způsob investice, a nejenom finanční, ale i energetický, časový, jo, že opravdu se o tuhle oblast firma nebo její vedení jako zajímá, soustředí se na ní, podporuje to všemi možnými způsoby, nebere nic za danost, protože to fungovalo vždycky, tak v těch kolejích prostě pojedem. Teď to bylo jako z nouze, že jsme prostě museli přehodit výhybku, museli jsme fungovat jinak.
Ale i tyhle firmy si jako na to šáhly a zjistili, hele, prostě nic není jako jistý navždy. Jo? To, že nám tady prostě 20 let funguje výroba v nějakém režimu, nebo náš biznis 20 let je prostě jako skvěle fungující a vypadá to, že to bude navždy, není to navždy, nikdy. Jo? Takže tohle podle mě byl jako velmi dobrý impuls. A z pohledu vedení firmy je to opravdu o té pozornosti, kterou tyhle ty oblasti věnují a že do toho opravdu jako soustředí nějaké finance, čas, energii, soustředí na to lidi a hlavně z mého pohledu, že teda vtáhnou svý zaměstnance, aby to řešili spolu s tím managementem, ne že někdo osvícený nahoře rozhodne, teď budeme fungovat tak a tak. Většinou ty nejlepší věci přicházejí jako z diskuze s lidmi dole, kteří jsou více v kontaktu s realitou a s běžnými problémy. Máte tady typ na nějaké takovéhle vtahování, co se vám třeba osvědčilo, anebo i vy ostatní, jak se vám daří vtahovat zaměstnance do tohohle procesu? Já klidně začnu, jo. Prostě když teď my jsme přes léto hledali způsob, jak fungovat v tom hybridním režimu, s tím, že předtím byl přesně práce na dálku byla zajímavá možnost navíc a spíše benefit, který část lidí využívá, někteří ne. Najednou jsme v tom extrému fungovali pořád, to znamená trvalá práce na dálku a viděli jsme, že spoustě lidí chybí potkávání. Tak jsme fakt vymýšleli, jak to udělat, abychom měli nějaký hybridní režim, aby to bylo jasné, aby každý věděl, jako v čem se najdeme. A základem bylo, jsme se ptali lidí, jak to mají, co řešejí, co jim chybí, co jim přebývá. A podle toho jsme začali skládat vlastně ve firmě, jak to nastavit, aby to fungovalo plus minus pro všechny, nikomu to moc nevadilo a zároveň to nikoho moc jako třeba neomezovalo. A třeba ten výsledek, ke kterému jste se dobrali? No, to bylo docela úsměvné, protože my jsme vlastně začátkem září, myslím, to bylo nějak někdy kolem 9. 10. září, vlastně do firmy teda konečně odkomunikovali, hele, tak jsme došli k tomuhle, že alespoň jednou týdně by se třeba produktový týmy měli potkat i offline, pokud je to možný. Vždycky zkuska bude možná online, to je prostě a priori dneska už, ale pokud je fakt něco důležitého, potřebujete lidi offline, tak předmětu zkusky na prvním místě je offline a potom teda následuje jako zkuska a tak dál. Těch pravidel bylo několik pro to celé hřiště, ale za 3 dny jsme museli říct a teď jdeme zase všichni na home office, protože jsme měli potvrzený případ ve firmě a než se to vyjasnilo, tak jsme šli na home office komplet. Takže jako je vidět, že i když nastavíte to, co by většině lidí vyhovovalo do dlouhodobé budoucnosti, tak někdy stejně musíte jako ad hoc zase změnit taktiku. Jo? Je to vlastně na jedné straně strategie, což je třeba ten hybridní režim, ale taktický potom věci přicházejí podle okolností, což teď budeme podle mě řešit do jara minimálně. Teď se to opravdu mění ze dne na den a ty podmínky jsou nejasné. To plánování je velmi, velmi obtížné. Jak třeba ve Fortuně se vám daří vtahovat ty zaměstnance? Vy jste mluvil o tom, že jste zkrátili ty časy, kdy se jich ptáte, zaměstnanců na to, jak se jim pracuje, co potřebují, co z toho vzešlo jako to největší téma? Já si myslím, že potřebují hlavně jeden druhého mít tu možnost spolu komunikovat, což dost často se nestávalo a obzvláště to vidět teď v tom hybridním režimu, kdy například my rotujeme po týdnu. Během lockdownu, kdy byli všichni doma, tak není tak těžké komunikovat na celý tým, protože víte, že všechny máte doma a ke každému přistupujete víceméně stejně. Ale ve chvíli, kdy máte 3 lidi v kanceláři, vy jste v kanceláři, těm 3 něco řeknete, tak nabídete pocitu, že to vlastně vědí všichni, ale 5 jich máte doma a ti to nevědí. Takže teď se potřebujeme naučit fungovat v tom hybridním režimu, když máte část lidí tady a kombinovat ty metody, ptát se nejenom online, ale ptát se i offline, dávat těm lidem příležitost se vyjádřit a poskytovat jim platformy, na kterých můžou komunikovat nejenom směrem k manažerům, ale třeba i jenom mezi sebou. Takže naplánovat ten meeting pro ten tým, který bude neformální a bude to víceméně online team buildingové pivo večer, tak klidně s tím přijdeme jako první, když se na poprvé přihlásí 5 lidí, na podruhé už to bude 7, pak jich budeme mít 10. Takže pořádáte offline pivo v rámci tady těch týmů? I online pivo. Jak to děláte v Microsoftu? Dost podobně, ale hodně to necháváme právě na týmech. Prostě my, musím říct, netlačíme vlastně nějaký celofirmní přístup, ale hodně to necháváme na týmech. A právě pracujeme s těmi manažery, tak víme a jako máme ujištění o tom, že každý ten tým si našel nějaký způsob režimu, jak zůstat opravdu jako intenzivně v kontaktu. Někdy prostě ten tým taky jde společně na oběd nebo na večeři, protože jim opravdu jako chybí takový ten nějaký dobytí pozitivní energie díky sociálnímu kontaktu. Neděláme formalizované dotazníky o spokojenosti nějak mnohem častěji, udělali jsme vlastně jeden v průběhu toho lockdownu, ale právě díky manažerům prostě víme, jak každý ten tým je na tom a přesně jakoby ta
jako bych řekla, úmyslná nefixnost těch plánů, bych řekla, že je úplně jako zásadní, protože pořád se všechno mění a tím pádem, že vlastně jako nejsme fixováni na něco, co je úplně pořád stejné a neměné, tak je to vlastně, to pomáhá tomu, že můžeme reagovat pružně. Ještě se dostaneme k jednomu důležitému tématu, zbývá nám asi 10 minut a to jsou kanceláře. My teď sedíme ve vaší úplně nové kanceláři a teď se ale zdálo, že mnohem důležitější je, jak mají vaši zaměstnanci kanceláře zařízené doma. Když jsme se sešli před touhle diskuzí, tak jste mi říkali, že v polovině března si zaměstnanci tak různě odnášeli monitory, klávesnice domů, aby měli s čím pracovat, tiskárny, židle, tak to... Ta představa se mi moc líbí, jak tady opouští židle, budovu a stěhují se domů. Má pracování v kanceláři ještě smysl? Podle mě určitě má. Vždycky kanceláře budete potřebovat, protože režim home office nebo remote není pro všechny. Ať už je to z nějakých osobních důvodů, například, že bydlíte v garzonce, kde máte jenom postel, tak tam nezvládnete pracovat 8 hodin denně, nebo jsou to děti, nebo cokoliv dalšího, kvůli čemu potřebujete v té kanceláři být, takže podle mě kanceláře tady vždycky budou. A kdyby nebyly, tak i ty úspory na těch nájmech nebo na tom pořízení té budovy se budou zase muset bokem vracet k těm zaměstnancům, protože budete muset přenastavovat veškeré procesy, budete muset natáčet mnohem víc videí. Když vezmete třeba onboarding nového zaměstnance, tak ve chvíli, kdy ho děláte fyzicky na místě, tak se vám ti lidi potkají během 15 minut na přestávce, si řeknou co a jak, s kamarádí se. Když to budete dělat online, potřebujete zainvestovat třeba do nějaké onlineové hry, která bude na hodinu, hodinu a půl, ve které ti lidi se vlastně poznají, ale stejně to nebude tak přirozené, jako bylo. Takže kanceláře určitě zůstanou. Pravděpodobně nebudou tak velké pro tolik lidí, my tady třeba teďka máme 500 míst navíc, ale určitě budou podle mě. A máte teď na nějakou dobrou onlineovou hru? My teď snažíme se jednu vyvinout, uvidíme, jak to dopadne právě pro účely toho onboardingu. Takže pokud se nám to podaří, tak potom můžeme možná na Microsoftím blogu nazdílet zkušenost, jak to vypadá i s ostatními. To se velice ráda poučím. Protože to offline setkávání, to kamarádství, to je určitě i velké téma pro vás jako HRistku i pro vás, kteří pracujete vlastně se zaměstnaností, s pracovními pozicemi. Má teď ta současná doba nějaké jiné nároky na to, jak si manažeři vybírají svoje zaměstnance, podle čeho si třeba zaměstnanci vybírají firmu? Dřív byl home office benefit, dneska je to nutnost, tak jsou potřeba u těch zaměstnanců jiné dovednosti, než byly třeba předtím? Nemám pocit, že bychom nějak jako měnili zásadně svoje očekávání, když vybíráme zaměstnance. Tam pořád nám jde nejvíc vlastně o mindset toho člověka, že je schopen učit se a právě jako neustále, kontinuálně rozvíjet svoje myšlení a dovednosti. A tak to bych neřekla, že jsme nějak jako zásadně změnili. Nemám pocit, že bychom museli upravovat. Vy jste ale přece jenom firma, která byla na práci na dálku dobře připravená. Jak je to na celém trhu a obecně u českých firm? No, tak kdybych měl mluvit o tom, co se odehrálo v náboru na celém trhu, tak by to bylo nadlouho, protože tam došlo opravdu k zásadním změnám, ale bude to ještě prostě pár měsíců, ale trvat, než se to jako ustálí v nějaké nové podobě. Ale já jsem teda viděl ten hlavní posun u toho, jak firmy teď vybírají manažery, jo, protože opravdu tam prostě ze sady dovedností jako vhodných pro 20. století najednou potřebujete převážně teda lidi s tím mindsetem jako změnovým, adaptačním, nastaveným vlastně na větší autonomii, na větší důvěru, na to, že prostě jako fakt dáváte důvěru do těch týmů, že prostě jste orientovaný na výsledek a tak dál. A to je něco, co tady předtím prostě 9 z 10 firm jako nemuselo v takový míře řešit, najednou to skoro všichni jako řeší. Takže tam ta sada věcí, hlavně teda v té softové poloze, v tom přístupu, v tom, jak ti lidi pracují spolu, jak komunikují a tak dále, tak se podle mě výrazně posunula. Akorát to třeba nejsme schopni tak jako vyčíslit nebo si to uvědomit, protože se to odehrává spíše na těch pohovorech, než by teď jako v inzerátech byly jako jiný texty. Ale spíš ten důraz je prostě přenesený do té lidské roviny, kde opravdu vlastně hledáte trochu jiný mindset, který se vlastně ukázal, že se osvědčuje. Jo? A jedna věc, která se třeba ukázala v průzkumu mezi zaměstnavateli už ke konci lockdownu, tak to bylo to, že vlastně někteří lidi, u kterých si mysleli, že jsou nějak nastavení, tak je třeba do určité míry i zklamali.
A jiní, do kterých jsme to vložně neřekli, tak je výrazně jako překvapili tím, jak byli schopni se s tou situací poprat. A mělo to nějaký společný jako body, jo? Jako typicky teda přístupu. A to jsou ty věci, které dneska budou mnohem vyhledávanější právě u těch lidí, kteří mají vést týmy, nebo třeba celý oddělení, nebo části firmy. Jo? Takže tam si myslím, že to začíná podle managementu, no a potom, co se týče celého trhu, tak to dám odkaz asi na přednášku, protože to je... Za odkaz budeme určitě rádi. Jako každá krize má vítěze a poražené lidi a firmy, kteří se dokážou dobře přizpůsobit a kteří se nedokážou. Co vy si jako firma odnášíte z té půlroční zkušenosti, která byla tak, abyste to přetavili do úspěšně zvládnutého podzimu a toho, co nás čeká? A třeba i co si chcete zachovat, i když bychom se třeba co nejdřív vyhnuli té situaci, že už to nebude volba, ale nutnost, že budeme moci pracovat tak jako dřív, co už se nevrátí a co budete chtít zachovat z toho, co jste se teď naučili za poslední rok? Určitě jsme si ověřili, a to si chceme určitě zachovat, právě takovýto semknutí lidí k sobě, celých týmů, a takový ten, to nastavení prostě zvládneme to, a protože si pomáháme a staráme se jeden o druhýho. Myslím si, že právě i to najetí do hybridního režimu, kdy v daleko větší míře lidi pravděpodobně v dlouhodobě budou chtít využívat home office, ale zároveň to kombinovat s fyzickou přítomností v kanceláři, to si myslím, že taky zůstane. Určitě vlastně jsme viděli hodně pozitivní změnu v disciplíně právě při meetingzích, protože přesně v tuhle tu chvíli už automaticky u každého meetingu předpokládáme, že někdo bude fyzicky a někdo bude vzdáleně, a víme, že prostě to vyžaduje úplně jinou disciplínu a management těch meetingů, všichni se poslušně hlásíme, zvedáme ručičku přes Teamsy a ta diskuze je opravdu jako daleko bych řekla rovnoprávnější než dřív, kdy bylo jako převaha lidí v místnosti, tak lidi na dálku byli smeteni. Tak teď už opravdu jsme si zvykli na tenhle ten disciplinovanější způsob. A možná by toho mohlo pomoct i třeba tomu klasickému rozdělení introvert-extrovert, protože člověk se snadno přihlásí do té diskuze a už ho žádný extrovert nepřekoná v tom osobním setkání, že v tomhle by to mohlo být třeba rovnoprávnější. To by mohla být ta příležitost, protože diskuze, která tady taky na, co se zaměstnanců týče, byla upozadění introvertů a jejich neschopnost prosazovat se právě třeba tady v těch týmech. Vnímáte to tak? Absolutně, absolutně. Protože právě vlastně i při té disciplinované a řízené diskuzi ten introvert má trošku větší, delší čas sformulovat svoje myšlenky a potom to je přesně trefa do černého. Co Fortuna, co si odnáší z posledního půl roku a co si chce zachovat do těch následujících měsíců? Pro mě je to část té adaptability, kterou jsme najednou zjistili, že máme, a nebát se dělat změny, protože to je to, co nám pomohlo. Vím o společnostech, které třeba doteď mají hybridní režim, Teamsy, Skype a několik platform, my jsme to prostě jeden den zařízli, vypnuli půlku, a to, že jsme se nebáli, díky tomu jsme tu situaci úspěšně ustáli. Tak to je to, co si potřebujeme nechat. Nebát se dělat ty změny, byť můžou být větší, bolestivé pro některé, tak do toho jít, protože sami vidíme, že to zvládáme. Máte teď v hlavě třeba nějakou změnu, které se nebudete bát po té zkušenosti, a teď asi mi nemusíte konkrétně říct jako plán, spíš třeba kterým směrem se vaše uvažování teď ubírá? Určitě ty změny jsou primárně investice do onlineu a být připravený na to, že kdykoliv ty věci můžeme zapnout, vypnout a je to režim face to face online. To je věc, kterou zatím nemáme, a báli jsme se toho, že dát všechny e-learningy online, udělat všechno online, protože najednou tam ztrácí ta osoba a to jako taky trošku jako mu to schází, že není tolik vidět. Takže to je ta věc, o které potřebujeme pokračovat. Máme poslední zhruba 3 minutky. Máte nějaký vzkaz pro firmy, které se třeba z té krize nedostaly tak, jak by si představovali, mají pořád před sebou ten pocit, že ta práce tak, jak je teď, jim uškodila, protože se mi zdá, že tak, jak jsme se shodli na tom, že jste z toho vlastně profitovali, z té dramatické situace, ať už tím, že jste zjistili, že jste adaptabilní, nebo že ty procesy fungují, které jste nastavili, že jste našli odvahu se do toho pustit. Máte nějaký vzkaz pro firmy, které třeba teď mají pocit, že by si hlavně chtěli vrátit do toho původního systému? Já bych teda měla vzkaz jako pro všechny firmy, jo? A myslím, že spousta lidí, včetně kolegů, tady si to uvědomuje, to prostě není za náma. Jo? Ta ekonomická krize teprve se rozjíždí, ta bude nějakou dobu probíhat a hlavně pandemie neskončila, bude v nějakých vlnách pokračovat. A my jsme na jaře vlastně zažili tu obrovskou jako míru vzepětí, jako z pocitu ohrožení. Jsme prostě jeli na té vlně, že jo, nějakýho jako nějaký solidarity a tak dál. A taky jsme zažili ke konci nouzového stavu to vyčerpání, který potom následuje.
A teď se nám to ve vlnách bude vracet a velmi pravděpodobně prostě až do jara příštího roku, možná do léta, v několika vlnách. Bude to trošku depresivnější než na jaře, protože bude tma, zima, nepříjemně, blízkavo. Jo, tak my prostě budeme muset mnohem více být vlastně vytrvalý, trpělivý a zvládat to za pochodu, jak to bude přicházet a odcházet a hlavně v tom ty lidi jako nenechat se vykoupat. Jo. Neříct si, hele, my už to umíme, teď je všechno daný, jasný, běží to, už jsme se přizpůsobili, krize je za náma a teď to bude fungovat, nebude, protože budeme prostě v zimě čelit úplně jiným výzvám. Jo, takže já bych řekl, nepovažujme to za vyřešený, pořád buďme jako připraveni na to, že to bude stát ještě spoustu energie, řešení každodenního a musíme být hlavně jako trpěliví a vytrvalí, protože to bude prostě dlouhý ještě. Já myslím důvěřovat svým zaměstnancům, dát jim autonomii a starat se o ně, protože to si myslím, že prostě to je ten základ a ta síla, která může firmu opravdu jako vytáhnout z problému. A zkušenost Fortuny. Je to ta důvěra, adaptabilita, já už bych se jenom opakoval. Máte třeba nějaký trik, pan Dumbrovský mluvil o tom, že je potřeba se jako občerstvovat a být na sebe hodní vlastně, protože nás čekají ty výzvy. Máte nějaký osobní trik na to, jak se občerstvujete, na to, co vám pomáhá v tom i třeba home officeu nebo i v kanceláři, rychle dobít energii? Nebát se ten Outlook a ty tým si vypnout, to si myslím, že je zásadní. Aby člověk neměl strach té aplikace prostě na hodinu vypnout a jít dělat něco jiného, jít se projít ven, cokoliv. Takže to je asi i náš závěrečný vzkaz, že i z home officeu se dá a má odcházet do reálného prostředí, do rodiny, ven. A na úplný závěr si pojďme ještě jednou poslechnout, co si o home officech a o práci na dálku myslí lidé, kteří se s námi podělili o své zkušenosti. Určitě kolegy, taková radostnější atmosféra nebo prostě ty interakce s kolegama, jít právě na kávu třeba s kolegyňkou, popovídat si krátce, tak asi tohle. Zatím je to pro mě z kanceláře pohodlnější, tam mám víc monitorů, víc obrazovek třeba. Samozřejmě to, že se nemusím starat během té práce o svoje děti. Okamžitá reakce na řešený problém a rychlejší řešení určitých věcí, ke kterým se nedokážu vyjádřit sám nebo nedokážu vyřešit sám a v tomto je to určitě rychlejší. Sociální kontakt s kolegama, protože člověk, když je furt na home officeu, tak teda může z toho zblbnout a je o dost jednodušší se s nima domluvat na různých schůzkách, protože není vždycky možný zavolat nebo přes Microsoft Teams si s nima domluvat, takže určitě osobní kontakt je mnohem lepší. Asi ten styk s těma lidma a to vybavení, doma nemám tiskárnu, takže spíš tady z těch jako praktických důvodů a setkávání s lidma, to je pro mě jako důležitý. Děkujeme moc, že jste byli s námi, je 11 hodin, náš čas se naplnil. Ještě jednou moc děkuji všem, co přišli diskutovat, Kláře Žižkové ze společnosti Microsoft, Zoltánu Lejevajovi z Fortuny a Tomášu Ervínu Dombrovskému, vedoucímu analytiku z LMC. Děkuji moc, rádi jsme vás viděli a příštím dne spolupráce odkudkoliv. Naschledanou. Naschledanou.